Jsem tetovaný šéf. Věřím, že aby člověk udělal skvělé jídlo, stačí se držet jen pár zásad. Hlavní je mít ostrý nůž. Znát surovinu, se kterou pracuje, a uvědomit si, že vaření není jaderná fyzika. Proto výmluvy typu, že není dost času, do kuchyně nikdy nepatří. Čau lidi, dneska si uděláme tady ten nádherný hovězí tatarák. Když se vám chce krájet a máte na něco chuť, předkrm, potažmo svačina, tak si připravíme tohle. Jdem na to. Tak, na dnešní vaření budeme potřebovat jenom pár surovin a bude to hlavně tady ta krásná hovězí svíčková. Nebojte se toho, kupte si někde, když jdete po ulici, aspoň takhle jeden plátek pro dva lidi na malej předkrm, to úplně stačí. To maso neskazíme, takže ho budeme nějak dlouho vařit, ale opravdu ručně si ho nakrájíme a tady nejdřív odstraním tady tu šlachu. Ideálně by se to dělalo malým nožem, ale ten jsem si někde zapomněl. Šlacha pryč, hlavně abych nevzal moc masa, pořád zůstává krásný a celý. Co se děje často, tak se tatarák škrábe nebo se mele a je to škoda. Když mám takhle nádherný maso, tak jediná správná možnost je si ho nakrájet na plátky. Hele, ty plátky takhle jednoduše budu skládat na sebe a rovnou, jak ho krájím, tak vlastně určuju šíři a velikost těch kostiček, na který potom bude ve finále nakrájený. Takže, takhle plátky na sebe, hromádka takováhle úplně stačí. Teďka začnu skládat druhou. A potom pojedu proužky a z těch ty kostičky. V podstatě tady ty dva plátky masa bohatě pro čtyři lidi jako malej předkrm, pro dva klidně už jako hlavní jídlo. Tatarák se často jí jako hlavní jídlo, takže proč ne? Tady to mě bude teďka stačit, mám takovouhle hromádku. Tu si trošku splácnu, ať mi drží, a začnu krájet tady ty nudličky. Zase pěkně vedle sebe. Důležitý dbát na to, abych se je dával takhle do jedné řady. Kdybych je nějak pomíchal, tak potom ty kostičky nebudou vůbec rovnoměrné. Takže jedem dál. Šup, jedna je hotová. Zase upravím si ji, dám bokem a můžu na druhou. A rovnou takhle dávám na tu jednu hromádku. Jo. Už to budu mít. A zase je vidět, že všechny jdou pořád jedním směrem. Dokrájím. Tak. A poslední krájení je zase napříč, už na ty kostičky. Na ten už dost tlačím, abych dobře projel celou tu masu. Tak. Ten tatarák, takhle nakrájený, si můžu nechat rovnou na prkínku, nebo si ho můžu dát do misky a tam to celý promíchat. Já na misku upřímně kašlu, zaleju ho také na prkínku olejem, což je jedna z hlavních chutí, která nám tam bude hrát. Klidně ho takhle rukama rovnou promíchám a celou dobu mi tady bude ležet, než si připravím všechno ostatní. Tak. Jelikož ten tatarák budeme dávat na kus pečiva, tak samozřejmě bude fajn, když to pečivo bude opečený. Takže mám takovouhle housku, tu si podélně rozkrojím. Použiju z ní jenom půlku. Tak a přemýšlím, kterou. No, možná i tady tu kulatou. Tak. Zapálím si oheň. A dám ji rovnou opejkat. Možná by mi líp stála, tak si ještě takhle skrojím kousek a pak se mi na tom talíři nebude takhle jako hloupě vrtět. Tak, dám opejkat, tohle potřebovat nebudu. A teď chuti toho tataráku. Tam se dá hodně experimentovat, je dobrý do něj třeba přidat ančovičku. Já použiju jenom šalotku
a sůl a pepř. Takže pro šalotku si dojdu. No. Jedna bude asi na to množství bohatě stačit. Jo, ale udržujem čistotu. Vždycky dobrý pracovat v čistém prostředí. Hlavně potom je méně uklízení. Tak. Šalotku budeme potřebovat mít najednou nakrájenou. Takže na půl. Volouku si. A jak mám tu půlku? Důležitá věc, ta šalotka má tady takzvaného bubáka a tady ten konec. Já si odkrojím jenom ten konec. Toho bubáka si tam nechám, protože mi bude tu šalotku při krájení držet pohromadě. A potřebuji najemno, nechci tomu tataráku žádný velký kusy. Takže udělám takovýhle řezy a nekrájím přes celou tu šalotku, krájím přesně k tomu bubákovi, aby mi ji držel. Jo, vidíš, furt drží pohromadě. Udělám jeden podélnej řez a teď ji dokrájím v podstatě stejně jako ten tatarák. Co mi zbyde v ruce, zbyde mi jenom ten konec, který nepotřebuju. Rovnou si ji přidám k tomu tataráku a upřímně řečeno vidím, že nebudu ani potřebovat tu druhou půlku. Takže zase promíchám. Nezapomenu na to, že se mi tady možná pálí chleba a krásně jsem to trefil. Nedělal jsem ho na žádném voleji, takhle bude úplně stačit, je teplej, hezky opečenej a ještě malinko. Z té druhé strany. A nebojte se do té pánve klidně takhle šahat rukama. Pokud tam nebudete dávat dlaň, tak se ani nespálíte. Tak, to bude stačit. Oheň vypnu. Tatarák mám skoro připravený, chleba opečený. Ještě potřebuju samozřejmě sůl. Sůl to dostatečně, protože ten tatarák neobsahuje moc surovin a sůl je to, co nám vytáhne tu chuť masa. Svíčková sám o sobě nemá nijak intenzivní chuť, naopak potřebuje něčím pomoct, něčím podpořit a ta sůl nám udělá přesně to. Tak, tatarák si promíchám společně s tou šalotkou, ještě ho dopepřím. Pepře můžu klidně dost. Hele. Tak. A zase překvapivě promíchám. Tak, dejme tomu, že ho mám takhle připravený. A teďka si ho musím hezky připravit na ten chleba. Ten si můžu dát už na talíř. Přemýšlím, možná bych to ještě upravil vzhledově. Když chcete udělat dojem, tak ať to nějak vypadá. Mně se moc nelíbí ten kulatý tvar, takhle to bude mnohem hezčí. Na ten chleba přijde trošku oleje. Ať se nám leskne. Tak, a teďka nejsložitější část. Tatarák si tam můžu klidně natřít, ale je to takový hulvácký. Chceme do toho dostat trošku nějaký elegance. Takže si vemu takhle množství do jedné žíce a o druhou žíci si ho tady tím způsobem vytvaruju do takového hezkého noku. Ten přijde sem a pojedu to samý znova. Tak, hezky to zahladím těma žícema, také tlačím proti sobě. Jo. Druhej a myslím, že ještě jeden tam bez problémů vecpu. Kdybych do toho tataráku dával například tu ančovičku, jak jsem zmiňoval předtím, tak bude zamíchaná už přímo v tom a třeba plátky si takhle dám potom navrch na ozdobu. Tak. A ještě jeden. Dobrý. Tady to je potom zbytek, ten si můžu sníst. Takhle připravený ten tatarák si nechám ležet a mezi tím si můžeme něco k tomu ještě říct. Ale když máte takhle krásný maso, jako tu hovězí svíčkovou, je úplná kravina jí prohnat mlejnkem. To je v pohodě u levnějších kusů hovězího, jako třeba u krku, ze kterého je tatarák taky skvělej, ale s ní bych se potom takhle ručně nekrájel. U té svíčkové to ruční krájení je naprosto zásadní věc.
protože tím vynikne tím struktura toho masa, která upřímně řečeno u tady toho jídla je minimálně 50% celého úspěchu. Jakmile tady to zmizí, tak to nefunguje zdaleka tak hezky, jako to funguje teď. A ten tatarák už myslím bude celkem odpočatý, tak si ho pojďme dodělat a dozdobit. Tak a zpátky k našemu tataráku. Mám ho tady nachystaný a co nám zbývá? Parmazán, rukola. Takže vezmeme takhle pár lístků rukoly. Beru ty nejhezčí samozřejmě. Když vaříte a máte takhle jakoukoliv bylinku nebo salát na lince, je fajn si dát do misky s vodou, ona vám potom tak rychle neumře. Takže pár lístků. Úplně stačí, když tak pak přidám. Tady máme krásný plody kaparů. Ty stačí se říznout takhle na konci, aby mi stály. Když je takhle světlej, znamená to, že je v pohodě a můžu ho použít. Někdy až takovej do černa a do červena a ty rovnou vyhoďte, protože jsou tvrdý a nepoužitelný. Kapary si sem takhle postavím. Tři takhle bohatě stačej. Zase se říznu, hele, tady to krásně vidíme. Jo, tady ten už je takovej červenej, mavej, takže ten nepoužiju. Vemu jinej. Třeba tady toho prcka. Ten je krásnej. Přijde dopředu. Tady máme maldonskou sůl. Tím tatarák ještě dosolím. Ještě nám chybí parmazán, takže potřebuji struhadlo a tak ho hezky zasněžím celý. Hele. Můžu nadělat i na ten talíř, vůbec to nevadí. Tady ten krok dělám fakt těsně předtím, než budu servírovat. A úplně poslední nakonec, olivový olej. Jo? A hele, máme to krásný a hotový. Kdyby se tady to dostali někde u stánku místo párku v rohlíku, tak je to 100x lepší, ne? Takže dobrou chuť.